Hej, vypojdi ten pruh tam, vole. Hej, vyplazí ten jazyk, starý. Hej, co si sežrala, starý? Vyplazí ten jazyk. Počkej, kamo, dívej. Vypadni. Ne, vole, čekej. Do piče, hej. Mimo. Pamatuj se. Hej, to dáme, chápeš? Jsi zlapý? Kdo jí to dal? Mimoňa, vole, pamatuj se, hej! Ne! Dej mi to dolů. Máme ještě no. Hej, podívej se na její zuby, ona má neviditelné rovnátka, starý. Jdeme! Super! Vypad! Hej, kdyby si to stiskla zubama, hej. Vypadni s tou rukou! Jdi pryč! Hej, jdi pryč! Vyvoňa! Ale mě pověděl. Drž tu, jebnu!